Humor, korenie života, aby měli být i jejíce života. Já vám povím, co se stalo tento rok na Hudské hory. Zpátka na sobotu po 4 hodinách ráno se dozváděl pěživo. A směrem na Lipov mě zase zabil takový klučík, no, ještě neodloval. Ruky měl rozstáhnuté presedu u silnice, že zastavím stavu v okénko, povídám. Co chceš? Boja. To je tato Lipova. Já říkám, nebož, že jdu do ta slova. On říká, no jdi to prvě. A začal dívat na mě tak. A já říkám, co to ukazuje, co to je? Ty víš, co to je? To je fakáš, rozumíš, to je fakáš. Já říkám, co jako? A on říká, zmizni. No dobré, já teda zmizu, až ty asi půjdeš pěšky, že? A on mě říká, radši já jsem tím idiotem, který je jenče fakáš. V 74. roku se natáčelo Slovácko Sanesů. Zvuky v té hráně má herci. Strýc, Hrváček a Proklova král. Hrváček, králi, kompar, skrává, hrála sama sebe. Aspoň nikdo nemohu nezvědělat, že sebe král, že? No a já, protože jsem byl v této věc prostě nejmladší a papír byl toho kožní, papír už měl rozebranou dobrou práci, tak jsem jí vozíval do Břemca. Naložili jsme krávu, na jeden vůz, teda na jednu vlečku vůz, na druhou vlečku, chvapu také dojezdí do Břemca. A prostě se zjistí, že nemáme boj. No tak bez toho jak těžko zajezdí, že s vozem. A Hrváček říká, já tady mám jedno, znám jeho za jeden, k němu mám prvý hospodár, jeho moje bude mě. Tak zajeli, ten ho privítá u Břemeckou Lipku. A povídá, ale musíme zajít na starý barák, tam toho je mám. A zastavíš se potom, na náměstí se mě zastavíš. V obchodě já tam mám starý kupovat dokladky, on jí slepuje, on jeho čokoládu dělá, tak je tu nalezte. Oni se jmenují Alberti, ty dokladky. Tak naložili jsme roje. Zastavili jsme se v obchodě, já jsem si šel koupit svačinu. Ten strýc dojdu a povídají, máte Robertky? Robertka povídá, tady. No to jde jinde, povídá, co mi tady posledně kupovali. A víte vůbec, jak to vypadá? No my, co by nevěděl, takový 20 cm dlouhý váleček, povídá, sará tohle čokoládu, olizuje to a za s tím vyhraje. No a nakonec se to vysvětlilo. Naložili jsme, teda strýca jsme zavěřili dom, krávu jsme zavěřili první do vozu a jeli jsme. No teda, oni jeli, já jsem šel po chodníku, Hrváček na mě volal, to máš u poti sednu. Já jsem dělal, že všichni nepatří, že je trapas. Za něma taká panda opálených děcek utěkala. Teď jsme byli na Lidiách a tam už časem jsem si uvědomil, že týma lidma jsem tam, protože bych tam ještě potom víckrát, že týma lidma jsem tam mohu sedávat a poslouchat její příběh tam. Seděl tam režisér Tuček, Velen, národní umělec, Josef Kroner a pan Galuška tam seděl. A to jsme si sedli a to sedli, já jsem si sedl na kůk a poslouchal jsem jim vykládání, že? No a Kroner vykládal jen tak něco do bývalého sovětského svazu s Menšíkem a letěli k letadlu. Teď došli k tomu letadlu a tam byla ještě jedni s nimi nějací jezdějáci. A u toho letadla ty jezdějáci byli postoupení a on jim říká, co tady stojíte u toho letadla, co nenasedáte? No, ten predseda povídá, no, my jsme všichni v novináři dva unesli letadlo a my to nemůže unést celý autobus. Menší si mezi tím koupil, někde v kiosku si tam koupil, vlašák do igelitového sáčku z protekce samozřejmě, protože první se dával vlašák, jak si ti sáči to znají do papíru, že to byla sranda. Prvním rohlíkem se to jedlo z papíru, a druhým rohlíkem už to ani. Znal si koupil teda ten vlašák, dal si do kapse, rohlík si schoval také do kapse. A jak to letadlo vyletělo, on seděl vzadu, vytáhl ten vlašák, dal si sáče hůbě, jo. A utěkal na záchod. Váče si se smíjeli, nejší pro mě zle. Na záchodě si vytáhl rohlík, začal ten vlašák jíst a povídá, už jsem se mu dostal hrát. Ujdělo to s tím jenom mě, všem s tím ostatním, jo.
No a to je začal Mikulára, tam už vtipný další, už některé jsem si zapamatoval. Starý hlevíš učí do kraje za tmavého precesu. Povídá mu, doplazí se na kraj, jak vidíš auto, doplazí se mezi tými světla, necháš ho prejet a preplazí se na druhou stranu. To, co ten mladý tak dělal, blíží se auto, on se doplíží mezi tými světla, nejednou se odnalo. Starý si mu napovídá, velorek, jsou se dlouho neviděl. Došel k doktorovi a povídá, pane doktore, já mám zrázku. A co děláte, vy jste zaměstnání? No, no, na co potřebujete vědět? No, abych viděl, jak vás má léčit. A povídá, já studení, já na stavbě. To, že se ohní depresensu, on se ohnul, doktor se rozběhl. Chop ho nazad, jenom co si prasku. Chlap letěl na záku, doběhne ze záku, povídá, pane doktore, co mám dělat, aby se mě to nevrátilo? On mu říká, prestaňte si vytírat zadek pídlama o cimentu. Došel druhý chod doktorovi a povídá, pane doktore, já mám pořád erekci. Nemáš jihle, nechol mu povídá, ano. No tak to vstaně kalhotý trenky, na to jsou sám zvědavý, povídá doktor. Proč si zvědavám, kde je trenky? No to se dá usmíjet a povídá, vy ti ho máte tak malého, že vám ani vyset nemůže. Na mistrovství světa, tato na sebe televizi, dám si tam sudovčák, měl jsem na první třetí, už jsem měl vydržet, ale je to tam to vím. Tam se bude lepší sledovat. Tak běžte, máš načekované, nejprve jste jí sledovali teda. A už jsem lidi už který pas jsme vedli, už jsem lidi u konce, tam ta povinná věc, ale jestli je to pravda, tak mi to vykládám, že musím nic nejít. Tady vám to vidíte, že kolik to je, ještě, že 2 minuty, že takže mě se včetně a stalo to, povídá, o co je, už upatříme za to, že trochu mu to máš dostat, tak to rozpáraš i kvůli. Ale jsem si vzpomněl, jak i teď mi tešte do té Prahy, že nakupovat, ale že první se to se možná prejet netrem, samozřejmě nikdy tam nebyli. Vlezu dolů, vydá je, ježišmarja, tu se nevyznáme, to to raj, tu je z jednej strany na druhou, to podívat, ta byla počka, má to tady recedula, dívali se trasa A červené, trasa B žluté, trasa C zelené, a vidíš, že tady je věk, to modré, to mám nekde je dotová tým vole. Tím dobře, já povedám, něco bych si pomal, něco si dáme. Já bych si dal toho hamburgera, že u nás tu není, to otočí sám, jak tam povedá. Vidíš, tady to je, pojďme. A tak dobře, pojď. Dajte mi prosím vás dvojité hamburgera, ten uhodí krčůku, a nech je to dobré, probožené. No, no, dobré, dobré. Mášo, daj mu tam dvojitého hajzla z kytaru. Já nechce žádného hajzla, co hamburger. Co to opět pojďte za tu? Podávat dejte se tato pítě, tak museli se, ne? Ty čuláky, to nám se zvalo jenku. To hajzlu. Tak to máme, no a potom šli, dojeli tam do toho hotelu, dojeli být, tak to jak se dostali do toho 6. patra, toho Boha. Že tady je být, tak nevidíš, co tuto rajku je vůd navrch, taky on je tam stál, a otvorka, dojí se dvěra, a ten na ní hledí a povídá, my nevíte číslo do co? Umíme, a co? Tady je prostě, jo, co by mi jste
Oni povedali, že my sme ľahké. A on povedal, že probujeme to 5 platí.